Jak jsem slíbila, tak přináším animaci s igráčkem. Ale není to sleda s jakým igráčkem. Je to s igráčkem, který má přes ústa roušku. Tato limitovaná edice dvakrát pomáhá. Jednou těm, co dostávají práci, a po druhé tito lidé odvádí 15 korun z každé prodané figurky na dezinfekční prostředky, na roušky, na všechno, co je potřeba, těm, co jsou v první linii, co nám pomáhají. No a já už mám za sebou takový moje studio, abyste viděli, jak já animuju. Já animuji pomocí fotoaparátu, dost často potřebuji světla, protože tu mám tmu. Ale vy můžete animovat pomocí mobilu. Můžete si to dát někam ven a k tomu nepotřebujete světla. A nyní už se pojďte podívat, jak to vypadá, když si tak jeden večer sednete, posouváte si figurky, děláte fotky a pak je rozhýbete.